ohlašovací povinnosti o produkci a nakládání s odpady za rok 2011 dojde ke změnám. Dle zákona o odpadech budou v roce 2012 povinné subjekty podávat hlášení prostřednictvím integrovaného systému plnění ohlašovacích povinností. Povinnými subjekty jsou původci odpadů a oprávněné osoby, kteří nakládají nebo produkují více než 100 kg nebezpečných odpadů za kalendářní rok nebo více než 100 tun ostatních odpadů za rok. Již není možné podávat hlášení v listinné podobě ani zasílat hlášení v elektronické podobě přímo na obecní úřad obce s rozšířenou působností. Pro splnění ohlašovací povinnosti prostřednictvím integrovaného systému je nutná registrace, bez které není možné hlášení podat. Doporučeno je tedy provést registraci subjektu v systému již nyní a minimalizovat tak možnost delší časové prodlevy při zpracování žádosti o registraci kvůli včasnému získání přístupových údajů do systému a podání hlášení v řádném termínu do 15. února 2012. Hlášení v rozsahu jednotlivých příloh lze vytvořit v elektronické podobě pomocí specializovaných počítačových programů nebo pomocí webových formulářů, které naleznete na uvedených internetových stránkách.